moje jméno je Denny a vítám vás u dnešního videa. Léto. S láskou léto. Vzpomínám léto. Příkladu léto. Na Ashley Shakespeareovský festival, léto. Kde jsem nejednou léto. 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 Pokud jste sledovali mé minulé vlogy, víte, že jsem teď poslední dobou byla hodně na cestách a teď už jsem konečně doma. Byly hodně žádosti o vlog, který by byl o mém běžném dni. Byl by to takový můj klasický chill odpočinkovej den, kdy jsem prostě doma a dělám si v podstatě, co chci. No a ten den nadešel, protože jsem zpátky z mých cest. Pokud jste ještě neviděli vlog z chaty, tak se na něj určitě jděte podívat. Bylo to také moje první video s kamerou a očekávejte nějaká další videa z mých cest. Bude jich tohle léto docela dost. Za chvíli bude poledne, teď máme konkrétně 11:00. Dneska ráno jsem pracovala na objednávkách. Pokud sledujete můj kanál nově, tak asi nevíte, že prodávám háčkovaná zvířátka. Na mém Instagramu denise.radova se dozvíte víc. Dneska ráno jsem pracovala na téhle myšce. Mám tady za sebou ještě hodně nedodělaných věcí. Mám tady králíčky, želvičky, myšky, dokonce i prasátko. Pokud byste měli zájem o vaše vlastní uháčkované zvířátko, neváhejte mi napsat na můj Instagram. Nevěnovala jsem se teď moc mé rodině. Já obecně mám s mými rodiči opravdu dobrý vztah a vděčím jim za hodně věcí. Dáme si s mamčou oběd a dneska si uděláme takový holčičí den, půjdeme nakupovat. Když jsem byla menší, s mamčou jsme chodívali nakupovat docela často. Mám na tyhle dny skvělé vzpomínky. Teď právě si dělám obočí, udělám si nějaké hezké stíny. Možná se dneska budu fotit i na Instagram, když bude trochu času. Make-up si v létě dělám opravdu jemně, protože bych se zaprvé chtěla opálit a chtěla bych, aby si moje pleť odpočinula. Přemýšlím o tom, že si udělám nějaký oranžový nebo červený stíny. Teď se jdu dolíčit. Tady je můj dnešní make-up a jsem s ním hodně spokojená. Teď si půjdu něco udělat z vlasy. Musím ale už trošku spěchat, protože za půl hodiny nám jede autobus. Ještě než půjdeme, tak vám musím ukázat můj dnešní outfit. Dneska mám tuhle košilovou džísku, která je ze Zary. Potom tenhle oranžový top, ten je taky ze Zary. A tyhle bílé kalhoty z Bershky. Mám nějaký skrančíky do barvy, tentokrát tenhle krásný puntíkatej. A potom náhrdelník, který nosím vždycky. Potom si beru už jenom svoji kabelku. Vlasy jsem si nakroutila a můžeme vyrazit. Půjdeme s mamou fotit, potom to asi vezmeme do Zary. Já jsem právě do Zary a budu si zkoušet nějaké oblečení, co se mi tady moc líbilo. Je o hodně později. Přijeli jsme domů v 9 hodin a já si teď půjdu zaběhat. Při běhání si opravdu pročistím hlavu a je mi potom líp, takže to nemůžu dneska vynechat. Chtěla bych poděkovat dnes mámě za úžasný den. Moc jsme se to užili a taky bych chtěla poděkovat mojí mámě, že se dnes stala mým fotografem. Pokud mě ještě nesledujete na mém Instagramu denise.radova, běžte mě prosím sledovat. Chtěla bych pracovat ještě na jedné ilustraci. Zítra vám vysvětlím, na co ta ilustrace je. Zítra ráno vám taky dám haul, co jsem si dneska koupila. Dobré ránko, máme tu pátek. Co se událo včera večer? Dodělala jsem digitální obrázek, který mi poslouží jako dárek pro moji kamarádku k narozeninám. Myslím si, že jsme povedl, ale nejdřív si musíme udělat snídani a dneska si budu dělat jogurtovou mísu. Ještě taková připomínka, nezapomeňte ráno pít. Vypijte ráno před jídlem alespoň jednu sklenku vody. Nebo hrneček. Teď si jdu vytisknout poukaz, fotopapír, držte mi palce, ať to vejde. Pokud už jste viděli předchozí vlogy, tak víte, že chodím do nechtového studia jménem Star Nails. Potom jsem se ještě napsala v hodnotě a sem už mi paní z nechtového studia dopíše hodnotu tohoto poukazu. Tiskla jsem to na lesklý papír, myslím si, že tím pádem bude poukaz vypadat trochu kvalitněji. Je to hotové. Teď se přesuneme na část videa, na kterou jsme všichni čekali a to je haul, co jsem si včera koupila. Za prvé jsou zde věci, co jsem si koupila a potom v Praze jsem ještě měla sraz s jednou kamarádkou, která mi objednala věci ze Shinu a předala mi je. Je to poprvé, co si objednávám ze Shinu a chci ještě později v tomto videu něco k Shinu říct. Takže nejdříve jsem byla v Zaře, tam jsem si
koupila růžové džínové kalhoty. Miluju tenhle odstín růžové, tohle léto frčí pastelové barvy, křiklavé barvy, kombinace zelené, oranžové, růžové. Takovéhle kalhoty mi prostě v mém šatníku chyběly, takže jsem si je musela pořídit a moc se mi líbí. A potom jsem si v Zaře koupila ještě tohle křiklavě zelené tričko. Říkám tomu taková jedůvka, miluju tuhle zelenou. A myslím si, že by se i perfektně hodila k těmhle růžovým kalhotám. Tak, potom jsem zamířila do Stradivarius. Tady jsem koupila ještě dárek Lauře. Pokud jste viděli moje předchozí vlogy, víte, že mám takový zelený top, který se přesně hodí k těmhle kalhotám. Potom jsem si ve Stradivariu koupila ještě tyhle flip-flops na podpatku. Mohla jsem si vybrat mezi zelenými a bílými, béžovými, ale nakonec jsem se rozhodla pro tyhle béžové, protože béžová se hodí úplně ke všemu a jsou opravdu moc pohodlné. Teď přichází haul se Shinu. Takže první věc, co mi přišla ze Shinu, tenhle bucket hat s kytičkovým designem. Miluju bucket hats a všechny možné klobouky, tenhle je úplně dokonalej. Mám pro tenhle bucket hat vymyšlený outfit a ještě jednou vám ukážu ten kytičkatý design, protože je extrémně roztomilej. Dál tady mám plavky. Mám hodně problém s mojí velikostí, protože mám hodně malou velikost. Většina plavek jsou mi moc velké. Doufala jsem, že na Shinu najdu moji velikost, která by mi seděla. Koupila jsem si tyhle oranžové plavky. Za chvíli si je budu muset vyzkoušet, ale to už asi ne na kameru. Dále je tady něco, na co jsem se opravdu moc těšila. Jsou dokonalý. Ne, pardon. Tak, ty vypadají úžasně. Teď si je nechám na sobě. Potom jsem si objednala tenhle modrý top, který teď vypadá jako šátek, ale myslím si, že patří nějak takhle. Ten mi taky určitě bude. Dále jsem si objednala obal na mobil. Podívala jsem se na něj, vyzkoušela jsem si ho na mobil a rovnou říkám, že jsou dost nekvalitní. Jsou opravdu pouze na ozdobu. Vždycky vyhledávám spíš obaly, které můj mobil i ochrání a zároveň vypadají pěkně. Poslední věc, kterou jsem si objednala ze Shinu a na kterou jsem se nejvíc těšila, jsou tyhle kalhoty. Strašně moc se mi líbí potisk. Materiál je kvalitní. Prodyšný, myslím si, že ideální na léto. Teď už se přesuneme na část, kde bych se chtěla vyjádřit k Shinu obecně. Tohle je asi poprvé a naposledy, co jsem si kdy ze Shinu objednala a pokud si ještě někdy ze Shinu objednám, tak se moc omlouvám a prosím, nezlobte se na mě. Shin je typický obchod, který křičí fast fashion. Shin je momentálně nejpopulárnější prodejce oblečení na světě díky nízkým cenám a jeho popularitě na platformách, jako je například TikTok nebo Instagram. Jedná se o čínský velkoobchod, který v roce 2020 předběhl Amazon a stal se nejvíce instalovanou aplikací v iOS App Store. Ve stejném roce vydělala firma více než 10 bilionů dolarů. Shein je populární díky prodávání trendy oblečení. Každý měsíc vyrobí nové kolekce oblečení, které zahrnují více než 1000 kusů designů. Krade tyto designy od maloobchodů a prodává je za výrazně nižší cenu. Fast fashion výrobci, jako je i Shein, spotřebují na výrobu obrovské množství energie. Pracují s toxickými látkami, které kontaminují čistou vodu. Na internetu se také spekuluje o zaměstnaných dětech, na kterých jsou továrny závislé. Oficiálně nikdy obchod nezveřejnil platy ani pracovní dobu zaměstnanců. Shein také dříve na svých webových stránkách nepravdivě uvedl, že jeho továrny byly podle agentury Reuters certifikovány mezinárodními orgány pro pracovní standardy. Samozřejmě oblečení, které jsem si objednala, se mi moc líbí, ale když hledím na druhou stránku tohohle příběhu, chuť objednávat si ze Shinu už zas tolik nemám. A to je tak vše, co k tomu chci říct. Teď ráno si půjdu zaběhat, potom si naobědvám a pojedu na nechty. Já právě teď mířím na autobus a udělalo se venku úplně nádherně. Uvědomila jsem, že jsem vám nepřiblížila, jak tentokrát budou vypadat moje nechty. Pokud jste viděli video příprava na maturitní ples, tak víte, že jsem si nechala udělat takový jahůdkový nechtíky, který už mám teda hodně odrostlý. A tentokrát si nechám taky udělat takový malůvky a obrázky. Nechte se překvapit. Já už jsem teď na Václaváku a jdu si pro Lauru. Takže tohle je Laurinka. Čau. Ahoj. Už jsme tady a teď půjdeme dolů na nechty. Teď jdeme z nechtíku. Já mám svoje krásné srdíčkové malůvky a Lauri, co máš ty, ukáž? Kytičky, bonky. Tam je i zmrzlina. Tam je i zmrzlina. Jahůdky. Chceš jahůdky? Laura, chci jahůdky. Laura si koupila trdlo a my teď míříme do Starbucksu, protože já si tam koupím svoje oblíbený moča. Myslím si, že zatím jsme se...
Žiješ? Tak to bylo nečekané. Thank you. Můžeš mi popsat, co jsi si prosím dala? Je to silné amerikáno bez mléka. A jsme zase a opět ve Františkánský, moje oblíbené místo. A půjdeme teď Laurinku fotit. Tak já už jdu teď domů. Chtěla bych poděkovat Lauře za krásně strávené odpoledne. Byli jsme na kafi, prošli jsme si Františkánskou zahradu. Jsem strašně ráda, protože Lauře se v nechtovém studiu Star Nails moc líbilo a říkala, že by určitě ráda šla znovu. Nechala jsem si udělat poukaz. Zítra jdu na narozeninovou oslavu Laury. Ten poukaz jí tam samozřejmě předám. Myslím si, že bude mít velkou radost. A až dojdu domů, zacvičím si, navečeřím se. Dělat? Linky takové. Já jsem si nechala udělat tuto vlogo a jsem extrémně spokojená. Jinak máme všichni namalovaný vlastně ty auta. Já mám nějaký random plamen, protože jsem fakt dračice. My jsme se právě teď vrátili z oslavy, byla to úžasná oslava. Chtěla bych moc poděkovat Lauře za pozvání. Nenatočila jsem její reakci na poukaz do nechtového studia Star Nails, ale měla moc velkou radost. Laura, pokud se díváš na tohle video, mám tě moc ráda. Doufám, že na další nechty půjdeme zase spolu. Zítra mě čeká editování videa, nějaká práce a taky háčkování objednávek. Uvidíme se zítra, pa! Dobré ráno. Jdeme si dělat snídani a dneska si budu dělat banánové vafličky a ukážu vám, jak na to. Tady za mnou se mi už nahřívá můj vaflovač a teď si musíme jít připravit těsto. Budeme potřebovat banán, potom vločky, kypřící prášek a většinou, aby se mi vafličky nepřilepily do formy, namažu ji nějakým tukem a mám gíčko. Taky budete potřebovat mléko. Teď jdem kuchtit. Nejprve smícháte vločky, kypřící prášek a sůl. Potom si nakrájíte banán a přihodíte ho do směsi. Všechno to zalijete mlékem a potom rozmixujete. Dále potřete vaflovač nějakým tukem, já používám gíčko a těsto nalijete do formy. Nechávám své vafle péct kolem 11 minut, potom jsou tak akorát. Přidáte vaše oblíbené ovoce, burákové máslo nebo jogurt a máte hotovo. Ahoj, je o den později. Celý den jsem vlastně editovala video a potom jsem ho večer vydala. Bylo to moje první video, které jsem natáčela na kameru, konkrétně vlog z chaty, takže pokud jste to video ještě neviděli, jděte se na něj prosím určitě podívat. Nezapomeňte tam dát like a napsat nějaký překrásný komentář. Blížíme se ke konci videa, takhle vypadají moje běžné dny v létě. Liší se dost od mých běžných dnů, když chodíme do školy. V létě jsem full-time youtuber, v průběhu týdne točím, o víkendech edituju. Užívám si to, moje v uvozovkách práce mě strašně moc baví. Chtěla bych říct, že život nikdy není o tom, že pořád pracujete, že něčeho dosáhnete, když pořád pracujete. Možná, že už se vám někdy stalo, že jste na něčem pracovali opravdu tvrdě, celé hodiny, celé dny, potom jste byli extrémně unavení, strhaní a vyplatilo se to, vaše práce byla oceněna. Ale být úspěšný neznamená strhat se, potom nemít žádnou energii a ztrácet motivaci, protože si uvědomujete, že práce vás vždycky vyčerpá. Není zapotřebí se strhat. Musíte si jenom umět vést správný time management. A to může být někdy fakt hodně těžký. Mluvím z vlastních zkušeností. Dřív jsem si myslela, že úspěch rovná se strhat se, být vyčerpaná. Pokud máte opravdu všechno pod kontrolou, tak se při práci nestrháte a všechno to zvládnete v pohodě. Harmonie a balans, to je klíč k vašemu životu. A tajemství života samo o sobě. Užívat si, chodit na nechty, chodit nakupovat, chodit na narozeninové oslavy, chodit se bavit s lidmi, radovat se, pracovat, soustředit se, brát to ale s mírou. Hlavně rozřazovat váš osobní život s vaší prací. Děkuji vám za zhlédnutí tohohle videa, doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, odběr, mám velký sen dosáhnout 10 000 odběratelů a docela by mě zajímalo, co děláte ve vašem volném čase vy, takže to nezapomeňte napsat do komentářů. Přeju vám hodně lásky a hlavně sebelásky, protože to je úplně nejdůležitější láska a taky vám přeju hodně vesmíru, teda vesmíru. Mějte se sluníčkově a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!